Schody z roku 1861, jež zkrášlují sochy čtyř svatých, na nás z hůry hledí, když po schodech stoupáme. Po pravé straně zříme sochu svatého Benedikta z roku 1863 a svatého Jana Nepomuckého z roku 1871. Po levé straně pak sochy svatého Josefa z roku 1863 a svaté Hedviky z roku 1871. Schodiště připomíná tvar písmene Y. V jeho středu je kříž s Ježíšem. Poté už se dostáváme k samotnému kostelu Narození Panny Marie, jež se také nazývá Slezské Hradčany. O dřevěné kapli, jež zde dříve stávala na místě kostela, se zmiňuje listina vratislavského biskupa Vavřince z roku 1223. V níž se dočteme, že se jednalo o malou stavbu vystavěnou knížetem Měškem II., a to před příchodem Benediktínů do Orlové. Na místě dřívější kaple nechal opat Jan III. Vystavět kostel nový, vysvěcený 14. srpna roku 1466. Jednalo se o jednolodní kamennou stavbu s dřevěnou věží. Poté koncem 17. století proběhla přestavba kostela a dřevěnou věž nahradila věž zděná s plechovou střechou. Střechu lodě pokrýval šindel. Na počátku 20. století kostel nevyhovoval kapacitě věřících. Kostelní orlovský výbor rozhodl o jeho přestavbě. V roce 1903 byl kostel až na kněžiště zcela rozebrán. Dne 8. září 1903 byl u příležitosti svátku narození Panny Marie položen základní kámen. Stavby kostela se ujal stavitel Josef Berger z Bohumína. Kostel byl dostavěn v roce 1905 a k jeho vysvěcení došlo 21. října 1906. Kvůli těžbě uhlí bylo v letech 1920 až 1975 kolem kostela a jeho okolí zbouráno 1200 budov. Poté roku 1979 došlo i k demolici zámku. V 80. letech 20. století hrozila kostelu demolice. Za záchranu se zasadili doktor teologie Antonín Huvar, farář farnosti a čestný papežský prelát spolu s několika farníky. Proběhlo tedy statické zajištění kostela, byla položena nová střecha, opravena fasáda, výmalba a výměna výdřevy podpírající kostel. Poté přicházely další etapy oprav. Poslední probíhala od roku 2000 až do roku 2013. Kdy bylo nově zajištěno statické zabezpečení, výměna střechy a další úpravy. Při poslední výměně střechy v roce 2006 byly v bání jižní věže nalezeny dokumenty z let 1717, 1790 a 1824. V jižní věži se také nalézají dva zvony, z původních šesti, a to z roku 1435
o váze 750 kg a druhý z roku 1534 o váze 900 kg. V severní věži jsou umístěny zvony svatý Jan Nepomucký, svatá Barbora a svatý Václav. Požehnány a zavěšeny byly v roce 1932. Zrekvírovány během druhé světové války roku 1942. V roce 2010 nechala farnost ulít nové zvony v Pasově. Větší svatý Martin o váze 1370 kg a menší svatá Barbora vážící 930 kg. Posvěceny byly 12. září 2010 biskupem ostravsko-opavské diecéze Františkem Lobkovicem. Zvon svaté Barbory na sobě nese nápis Svatá Barboro, oroduj za nás, zvláště za horníky. Před hlavním vstupem do kostela mezi věžemi nalezneme na severním okraji kapličku se sochou Panny Marie. Na druhé straně kostela pak náhrobek rodu Metnkloitu, jež vlastnili zámek, který vlivem těžby musel být zbourán. Předpokládá se, že na onom místě dříve stával benediktínský klášter. Dnes už se zde nalézá jen zámecký park, který by mohl vyprávět o všem, co se zde událo, tak jako i pověst, jež se k tomuto místu váže, a to o založení Orlové, ale o té zase někdy jindy. Kostel narození Panny Marie je od 7. dubna roku 1964 chráněn jako kulturní památka České republiky. A jen doufejme, že tomu tak bude i nadále.